Rozjezd vozidla. Před každou jízdou si zkontrolujte, že máte zelenou kartu, technický průkaz a řidičský průkaz. Nejprve si zkontrolujte správnou polohu sedačky. Dále pak se připoutejte bezpečnostním pásem a zkontrolujte si polohu vnitřního zpětného zrcátka a obou vnějších zpětných zrcátek, abyste viděli dozadu za vůz. Dále pak sešlápněte brzdu a spojku současně a otočte klíčkem zapalování do první polohy. Vyčkejte, než zhasnou všechny kontrolky a ujistěte se, že máte dostatek paliva. Při sešlápnuté brzdě a spojce krátce otočte klíčkem do druhé polohy a počkejte, než vůz nastartuje. Pokud nemáte denní svícení, rozsviťte si světla. Povolte ruční brzdu. Dejte blinker a ověřte si ve zpětném zrcátku, že můžete jet. Při sešlápnuté brzdě a spojce zařaďte jedničku, pusťte brzdu a pozvolna přidávejte plyn. Současně pouštějte spojku. Vůz se rozjíždí a jedete. Rozjezd vozidla. Seřídíme sedačku, tak aby se nám pohodlně sedělo, aby jsme měli dobrý výhled. Seřídíme zpětná zrcátka, tak aby jsme viděli. Zkontrolujeme. Připoutáme se. Sešlápneme brzdu, zkontrolujeme, že máme neutrál. Ruční brzdu dáme dolů. Klíček dáme do zapalování, dáme ho do první polohy. Vyčkáme, až nám zasnou všechny kontrolky i kontrolka airbagu. Nyní už máme neutrál, máme sešlápnutou brzdu, sešlápneme spojku, klíčkem pootočíme do druhé polohy, přibližně na vteřinu a půl, počkáme, až nám auto nastartuje, pustíme spojku. Nyní jsme už připraveni k jízdě. Ještě si dáme, pokud nemáte denní svícení, musíte si rozsvítit světla, pořád držíte brzdu a teď, když se chcete rozjet s vozidlem, tak už dáte jenom, pokud se budeme zařazovat do pravého boku, zkontrolujeme ve zpětných zrcátcích, že nic nejede, dáme blinker doprava, zařadíme, nejprve teda sešlápneme spojku, zařadíme jedničku, přidáme plyn a současně pouštíme spojku a jedeme.